Ženy krásné, já vás vítám po delší době u nového videa. Mé jméno je Michaela Křížová a jsem jednou z lektorek Školy Pánevního dna a od srpna 2023 jsem i průvodkyní lektorek Školy Pánevního dna. Dnes jsem tady opět s představováním jedné z lektorek, a ke kterému vlastně přijala pozvání moje milá kolegyňka, lektorka Míša Šusterová. Míšo, vítej. Ahoj Míšo, ahoj, děkuji za pozvání. Já moc děkuji za to, že jsi tohle pozvání přijala. A pojď nám říct, kdo vlastně jsi, odkud jsi a co tě do Školy Pánevního dna přivedlo. Tak, důležitá informace, Míšo, že já vlastně žiju na Slovensku, pracuji na Slovensku, pracuji i s Pánevním dnem na Slovensku, takže se k vám prihovárám zo Slovenska, ale vlastně můj rodný jazyk je čeština, takže budu teď mluvit samozřejmě česky, protože ta slovenština není taková úžasná, tak aby bylo jasno, a jsem z Popradu, takže žiju v Popradě, které mám obrovsky ráda, tady tohle město. A co mě zavolalo do Školy Pánevního dna? No samozřejmě moje pánevní dno. Já vždycky říkám, když se píšou někde někdo o svém životě, že moje pánevní dno si našlo vlastně školu, protože já jsem vlastně vstupovala do menopauzy v 46 letech, takže v takovém, řekněme, mladším věku. A pánevní dno bylo opravdu, se mi začalo, jako cítila jsem, že už není takové, jaké je. A tehdy se, jak se říká, když je člověk připraven, tak, jak se říká, učitel přijde. Takže ano, našla jsem Školu Pánevního dna. Hned jsem vlastně absolvovala víkendovku přímo s Renatou Sahany. No a od té doby jako nedám, jako kdyby dopustit na metodu 3x3. A vlastně i jsem cítila, za první mi to velmi pomohlo. Mně se opravdu okamžitě, já jsem měla vlastně inkontinenci, měla jsem tam takové jako kdyby jako unikání úplně energie. A vlastně tím pravidelným cvičením. A já vlastně asi můžeme říct, že to není jenom o cvičení, že mě se vlastně jako úplně přetočil pohled na pánevní dno. Já bych řekla, že se mi přetočil i pohled vlastně na ženské tělo. Tak. A musím říct, že teda moje tělo je teď úplně v pohodě, je vlastně zdravé. No a od té doby vlastně jsem si i udělala vlastně lektorský výcvik, protože jsem cítila, že je to téma, které potřebujeme. No a protože žiju vlastně na Slovensku, tak jsem zjistila, a můžu vlastně porovnat, protože vlastně rodiče mám ještě stále v Čechách, v Praze, že my na Slovensku tady máme ještě trošičku více tabuizovaný tohle téma, že tady se ještě méně o tom mluví, ještě méně vlastně vám dají třeba doktoři, když máte nějaké problémy, nějakou alternativu, takže jsem cítila takové volání a vlastně od té doby, to myslím, že už je to 6-7 let, vlastně předávám ženám metodu 3x3 vlastně na kurzech na Slovensku. Takže ženy, které ty vlastně přitahuješ, tak tě najdou na Slovensku. A zároveň se ještě zeptám, ty vedeš teda kurzy jenom v offline variantě, jako naživo, nebo vedeš i kurzy v online? Míšo, já zatím, jak se říká, nikdy neříkej nikdy, ale kurzy vedu naživo, vlastně jenom naživo, vedu vlastně skupinové kurzy, salonní kurzy. Ale otevřela jsem se samozřejmě do možnosti, že nabízím vlastně individuální kurzy a opravdu se mi i ženy ozývají na individuální kurzy, protože ne každá žena je hned připravená a otevřená vlastně do skupiny, když má třeba nějaký větší problém. A tam třeba ten benefit, který já přináším třeba té ženě na individuálním kurzu, je, že už vlastně tím, že se na ní nacítím a já jsem vlastně jako pracuji jako psychoterapeut, tak vlastně tam už můžeme pracovat konkrétně s jejím jako tématem, které vlastně způsobilo, že to pánevní dno nefunguje, že prostě tam jsou nějaké disbalance. No. Ale ano, moje vlastně doména je, že kurzy naživo, celodenní kurzy. A je něco, čím vlastně ty svoje, ať už teď si vlastně řekla, že ty individuální kurzy tam třeba doplňuješ i psychoterapii, je něco, čím obohacuješ ty skupinové kurzy, nebo máš čistě jenom metodu 3x3? Já mám čistě metodu 3x3, kterou obohacuji o můj obrovský jako kdyby zájem
nebo takové to o bioenergetiku. Já se musím přiznat, že vlastně, jak jsem absolvovala vlastně i výcvik u Renaty Sahany, vlastně metody 3x3, tak tam je bioenergetika, která patří, to je jedna z terapií přes tělo, která vlastně pomáhá ženám v emoční rovině se vlastně podívat nebo uvolnit emoce. A já jsem pak následně na to, protože mě to obrovsky se jako vlastně líbilo, mé tělo to potřebovalo, absolvovala ještě 2letý výcvik jenom bioenergetiky. Takže já jsem se obohatila svoje vlastně vzdělání nebo to své know-how. No a toto jako nějak hodně cítím, že je ta moje, možná, kdyby se mě zeptala, čím se liší moje kurzy od jiných žen, takže dávám hodně, jasně, každá rovina je důležitá, fyzická, emoční, energetická. Vidím to hlavně, když mi ženy přijdou na kurz, že fyzická rovina je vlastně, že jsme jako by myši úplně nepolíbené, že vlastně opravdu nevíme, že pánevní dno nejsou svěrače, jo? Že vůbec nevíme o té misce svalové, která je vlastně jako ta hluboká. Takže toto, já mám vlastně samozřejmě ty modely, mám různé obrázky, mám i sukničky a toto si vlastně, to je pro ženy obrovský jako kdyby poznatek, nebo takové uvědomění, jo? Že vlastně, aha, které svaly vlastně jdeme posilovat. No ale pak, když jsme teda v té emoční rovině, tak tu mám vlastně takovou vyšperkovanou různýma cvičeníma vlastně s tou bioenergetikou, protože vím, že to jako kdyby otevírá ženám. A když je ta žena připravená a ještě vlastně možná takové říci, že moje kurzy jsou opravdu o malých skupinkách žen, opravdu dělám maximálně do těch 10 žen, takže je tam vytvořen takový jako kdyby intimní prostor, že když se mi tam třeba otevře nějaká ta 13. komnata, tak mám tam vlastně prostor nebo tu ženu opečovat, jo, protože vlastně já jsem si trauma release, jsem si vlastně prošla výcvikem, takže vlastně vím, jak pracovat s tělem, vím, jak pracovat s traumatem a mám to jako velmi ráda, že ženám se vlastně může dojde k takovému, velmi často se mi to vlastně stává na kurzech, že dojde k takovému uvědomění, že aha, kde jsem zapomněla třeba, kde je moje, jako kdyby ta autenticita, jo, kde jsem zapomněla, kde jsem na sebe zapomněla vůbec jako se třeba opečovat, jo. Takže tam skoro vždycky máme nějaké slzičky, ale je to obrovské jako ozdravné, oživují, jako ozdravné, jo, takové uvolňující, tak bych řekla. Já moc ráda slzy přirovnávám ke sprše naší duše. Stejně tak, jako sprchujeme svoje tělo každý večer, tak si říkám, že i to slzavé údolí je jednou za čas potřeba, aby se ta naše duše mohla opláchnout. Míšo, ty jsi zmiňovala, že na svých kurzech používáš různé pomůcky, jako třeba model pánve a tak, a zmínila si i sukničky. Já myslím, že vím, o jakých sukničkách mluvíš, ale pojď říct ženám, které vůbec netuší, o čem teď tady mluvíme, jaké sukně tam používáš na těch kurzech. No, Myši, já teďkom trošku mám strach, jestli to není spoiler mých kurzů, že to teďkom trošku prozradíme dopředu. Takže prosím vás, ženy, které jdete na kurz, byste chtěli jít ke mně, prosím, teď si zacpěte uši, protože je takové... Takhle, Myší, asi nebudu to úplně, bych to prozrazovala, protože asi obě dvě víme, jaké sukničky, ale jsou to takové edukační vlastně jako sukničky, které mají nádhernou, jako kdyby, protože jsou sukničky, to znamená, že si je můžeme obléct na tělo a samozřejmě se oblíkají vlastně na naše podbruško a vlastně vždycky říkám ženám, že je to na nacítění, protože my ty orgány, vlastně mluvíme třeba o ženských orgánech, které vlastně souvisí s tou svalovou miskou a ovlivňují se vlastně navzájem. A je velmi důležité, aby jsme i těmhle orgánům vlastně dali vlastně hlavně naší maternici, takže po česky je to děloha, dali tu důležitost, dali vlastně ten zájem, pozornost. Tak? A vlastně říkám ženám, že je to, jako aby jsme si nacítili, kde vlastně tu maternicu máme, kde máme ty vaječníky. Protože já ještě vlastně řeknu o sobě trošku, že já jsem maminka 3 dětí, 3 už dospělých dětí. A já jsem 3krát rodila jsem vlastně přirozeným způsobem a já jsem vůbec nevěděla, kde mám pánevní dno vůbec, co se tam děje, protože říkám to trošku s takovou nadsázkou, nikdo se, jako zaprý nebyli ani tady takové ještě, Miranda Gray ještě ani nenapsala ty knihy,
které vlastně o cykličnosti. A nikdo prostě z okolí se neráčil, ani z doktorů, ani z těch terapeutů mi třeba ukázat, že vlastně jak to máme v tom pánevním dnu. A takže toto nějak cítím, Michalko, velké, jako pojďme dělat osvětu právě tomu a pojďme to dělat osvětu 20letým ženám, 30letým ženám, pojďme dělat osvětu, ale i ženám třeba, co jsou 60+, protože se mi v poslední době stalo, že jsem měla na kurze ženy, co byly 70+, opravdu jsem měla na jednom kurze na druhou a napsali mi úplně nádhernou vlastně jako tu zpětnou vazbu, vlastně po kurze vždycky, když tam poprosím, že ať mi napíšou pár vět a ta paní mi napsala nádhernou větu. Škoda, že jsem to nevěděla před 50 lety, protože já vlastně tohle říkám jako tu větu, že kdybych to byla bývala věděla tyhle informace, protože moje nejstarší dcera má 31 let, před těma 30 lety, tak si myslím, že i ta moje menstruace by byla třeba jinak. Sexualita by byla žitá jinak, moje porody by byly jinak, ale přidávám k tomu taky vlastně i takovou větu, že nestrácejme naději, nikdy není pozdě. Nikdy není pozdě. Prostě my můžeme já jsem vlastně patřím do té kategorie 50+, a opravdu cítím, že to moje tělo a teď potažmo teda moje pánevní dno se má stále lépe. Jo, protože ho vnímám, protože mu dávám pozornost a teď vlastně kdo trošku pracuje, řekněme s nějakýma archetypama, tak ví, že když ta žena překročí takovou tu krásnou, jako kdyby hranici té menopauzy, tak vstupuje do té role vědmy, nebo královny, královny. Vědma se pak říká, že pak je nad 70, takže do královny. A to znamená, že vlastně my už můžeme mít, aspoň pro mě ta představa královny, že já už si řídím to svoje království, já už si rozhoduju prostě, co se tady bude dělat v mém království, já už si rozhoduju prostě, já nevím, jakých poddaných tam budu mít, že já už vlastně si tam řídím. A toto si myslím, že bychom měli každá žena, samozřejmě každé věkové, jako v každém věkovém jako kdyby stupni, si najít tu svoji autenticitu, tu svoji vlastně, integritu. Toto je vlastně krásný slovo, který jsem si přinesla vlastně z té bioenergetiky. Toto pojďme hledat, aby jsme jako kdyby žili to, co chceme my, a ne takové ty vzorce, co jsme dostali od maminek, od babiček, takové ty různý přesvědčení, které asi mi dají za pravdu ta naše společnost západní k ženskému světu a k ženskému tělu nebyla moc úctivá, aspoň v téhleté novodobé historii, že vlastně víme, že tady musíme to jako měnit, jako tu úctu dávat, aby se to kolektivním vědomí vlastně změnit, jo? Taková ta úcta k tomu ženskému tělu, úcta vlastně k maternici, k děloze, jo? To jsou velké věci. Takže tak. Ženy krásné. Míša, jak vidíte, o pánevním dnu a nejen o pánevním dnu může mluvit dlouhé hodiny a hodiny, že Míša to, co říká, tak opravdu žije a více říká a více dělá a proč to dělá. Takže ty z vás, které si Míša Šusterová volá, tak si ji neváhejte ozvat, můžete na e-mail, který určitě najdete ať už v úvodu tohoto videa, ale i nahoře v popisku u tohoto videa. A zároveň tam najdete i odkaz na její webové stránky a i na její Facebook. Myši, tobě moc děkuju za to, že jsi přijala pozvání k tomuto krátkému povídání a vás ženy, které si Míša volá, tak směle na její kurzy. Já přeju krásný den a Míšo, ještě jednou děkuju za to, že jsme tady spolu teď mohli být. I já děkuju a ještě teda takhle veřejně do éteru poděkuji Renatě Sahany vlastně za metodu 3x3 a děkuji za osvětu našich úžasných podbruškou. Hezký den.